víme, že má, že jo? A zase víme, víme o lidech, který ho nemá, že jo? Ano, víme o lidech, který ho nemá. Takže má... Dneska se to naželo, vám ho nedrželo, vole. Na zádech, tam to vyprala. Ale důležitý je, že má... Že má... Že nám tu byla strička, jako. Nemůžu mít na všechno, vole. Nová motorka, starý gíry, vole. Takže jako... Ukážte. Pohni se. A je, ne, Hani, jako by tak moc to nebo... Dá se říct, že něco jsme viděli. Takže co? Marti, já nemůžu, Marko, chvíli se mi vědřuji, Marti, pojď se. Marko, pojď. Kam, proč? No, v hodnocení. Celkový stav, očuchala jsi ho, osahala jsi ne, ho. Ne, očuchala jsi ho, ty! Oni jsou sestry, oni cítí ho stejně. Co? Dáme mu. Je v pracovním. Já jsem v pracovní nasazí za mě. To se nepočítá, to se nepočítá. Tohle to hodně tahaj. Takže děvčata, prosím vás, proveďte kontrolu výfuku. Bez homologace. Děvčata, výfuk je zde. Jdete na špatnou stranu. Pojď se mnou to, bratře, my to kontrolujeme. Jedná se o výfuk jezdce. Zajímavý, že jeden výfuk je čistý a druhý černý. To není možný. Ono vypadá. Nějaká blbost. Dobrý. Zase jsem v tom nevině. Ale musíme odpustit ten klub, kdyby uměl Junior stát. Ale má zase spoustu jiných nálepek, že? A jak to... Jen tam mimochodem to RP, nebo co to je? ARC, RECO, RECO. To RECO, to je to. Já myslím, že asi zlatá. Jo, fajn, fajn, dobrý. Takže by neměl žádnou prvení nálepkýho části, ne? Ale nějaký... Jo, bych čekal. Nemám, ale by nebyla daná nálepka. Já to ovlivňoval si komisí.
Jak jsem ovlivňoval? Neovlivňoval, to je vkladaná nálepka, nemůžu si to si vkladaná nálepka. Já jsem slovenský tánec, já nejsem divočák. Takže co? Já si vím, tak dáme to tak, ne? To nebo to co? Dáme to to. Čím mu nebyla tána, nemůžu jim mít nálepka. No právě, ale... Ale má zase jiný. Má svý krás. Co k tomu patří? A tak tady patří ta nálepka? Tak, dál. Jestli pak má náš vůz Znojmo, nemá, pač není divočák Znojmo, že, ale má jako jiné má, přednosti, jako má, má jiné má přednosti, takže to bychom mohli dát. Ale pokud se nám jezdí, mohl si už obstarat. Ale počkej, zase náš já tady jenom řád. Může si zažádat, ale o vstup. Pane pokladník, žádám si o nalepku. Pozor, pozor, to probereme potom, to není jen tak jednoduchý. Přijdu na policii. Pojď sem, ticho, buď, pojď sem. Pojď sem. Chce to výstav jezdce. Pěkně si prolinkujete, očukejte si ho, nepojďte. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Ale slovensky. A myslím si, že je dobré, tady je dobré. Tady je dobré, jo. Vypadá motorkářský. Vypadá. Oni jako chlad, takže pohodě. Výfuk? Proč je ta výfuk je na zadě? To je tam možná nastrpět, já to vidím. No. A má učpávku, dívali jste se, máme nějakou... Jsem přišel z Rakouska, tak já jsem normálně šel, jo? Dobrý. Homologace máš všude, dívali jste se? Ne, jako... A EU, je tam EU. Kde EU? Tady je EU. Takže já si myslím, že hodnocení... Ano. Takže menší nedostatek tam je, ale dá se to. Skoro výborná. Ty není skvělá. Mám ještě 5 minut, a teď jsem dodělal zelí. Kontrola čistota řetězů. Ten je tam. Tady je. To je asi od potu, ne? Nebo taky? Ne, oni je špinavá, jo. Špinavá je, ale jezdí zase. Ale zase některým to smrdí vevnitř. Jemu to voní. Jemu to voní, kluko. Je to jak někdy prasklá hlava, vole, ne? Takže co? Vy to ustrazíme za tu špínu. To je na hadě, jak jsem byl drogerý, ne? Nasrala nás, on neměl být. Ne, jo, ne, tak. Nestihl. Ale ty, drobil jsem, slyšel jste, já jsem vás zdravil už tady z kopečku. A říkal mě, co bylo asi. A to je důležitý. To se ženě neříká, máš říct
Čekáme, naše kontrola proběhla. Ano, odobrat, můžu odjet. Děkuji. Můžeš odjet. Ne, já olejem. Olejím to. Dobrý. Takže na tom se smrdí olejem, je fakt, že se smrdí. Co se říkal olejem, ty vole? Vede. Vede? Jak se ti vede? Výfuk. Vede se mi špatně. Víš, chtěla bych teď ponožnout, že teď momentálně tohle momentálně, co ty děláš, je vlez do prdelismu. A dáma, to je odstavec! Tak počkej! Právě, já čo, právě! Vem si svůj stroj! Děkuji vám, motosestry. Prosím. Já bych se stalo motobratře. Motobratře, vítáme tě. Vážená komise, myslím, že chtěl bych poprosit o kontrolu svého motocyklu. Dám si rum z dovolení. Jo, však to má to stejný co jak Radžel, integrálku a mají to. Takže, ani nemá to. Takže divočácká nálepka. Podívejte, šekovny má a i ti příbuzny. A má jí hodně. Takže já myslím, že toto, ne? Ano. To jo. Mě tam jedna chybí. Jaká? Mě tam chybilo to brka. Bedrině, nejsou divočáci. To máš pravdu, sestra. Tam nejsou divočáci. Ale tam nemusí být. Ale já myslím, že... To je říká kapelca. Ale já si myslím, že ten kluk si zaslouží plnou palmu. Jako to je bez deva. Jo. Tak. Máme jiné duchy. Má našitou nášivku? Má. Ta si měli tady vybavěny tak, že plný. Celkový stav jezdce. Nemůžeme, Gabi by... Tohle to není úkladek, já už mám po motorce. Jenom abyste tady nechcipli. Hele, taky nějaký sociální stav, asi pravda. Sociální. Musíme si na to vyvolat. Každého odmáme. Pocházím z dělnické rodiny. Odkud z Mělnické? Mělnické. Ale je pravda, že by smrdělo ty nesmrdí. Ne. Počkej, to se mě ulevilo. Dobrý, je to dobrý. A chraniče má? Ha? Tady už tam nevím. Dýrečky má. A větrání má. Větrání nějaký má. Něco vidět málo. Je? No, takový na tu fantazii. Ale mohla by víc vonět. Zobimo. Takže já to vidím. Jo. Co? No, toto. Tak jak fajn. Vidoví se vám to. Jo. Výfuk? Máme na řadě výfuk? Novej. Negr. Krásný, vyleštěnej zvenku. Negr. Zvenku vyleštěnej. Zvenku to vypadá líp jak zevnitř. No mu to bratře. No, ani. Ale jel. Kabil. Jo? A zešatová do. Už je to tam. Zešatová. To je kurevská špína, stará. Podívej. To se říká zamrdaná motorka, vole. Předek je škaredej. Proč to nejsou body do mínusu? Těla, ten trup dozadu, ale hodně tam i prav. Hladíš je v pohodě. Holky muchy prejsou letošní, vole. To jsou letošní, jo. Hele, jako není to šatová sem, takže to neumluvá. Hlavičku má špinavou. Ano, ano. Ale ten zbytek vyšel. Nemohl bych ju vyčistit. Takže... Ano. Ano.
řetěz? Nebo co to má? Ne, no to je hlavně, on si koupil novou helmu, rozumíš, vole, to taky, jako já, máme starý to helmy. Já myslím, že čistý to je. Je čistý, čistý je, ale... Já hlídám čas, on mě měli čas. Já to mám všechno, tak nějak se... jako kušeru převlíkat, i dopiju pivo, se převlíkat a je. Zamušení les, zamušení tam proběhlo, les nějaký tam je. To. Ne? Já myslím, že tak. Srál někdy Štyrlic někoho? Jo, teda nás srál. Pořád. Mě ne. Mě ne. Já myslím, že ten kluk je docela hodnej. Ano. Je tam něco, že je kamarádský třeba nebo něco takového? Ne. To bych já tam, já bych se jo přemluvil, jo. Kdyby si je zastavil na motorce, jdu kamarádsky. Jo, jdeš kamarádsky. On má velký sociální cítění, on jí pokuty nedává. Hodnej policajt. Jo, tak kdyby byli všichni. Ty vole, to bysme jezdili, co? Hele, já tohle jedu a já mě, on sloužil ten den na... Vidíš, že to jo, holky, říkám. Už jenom tím, že dal nohou, ten stojan, tak to zašpiněl, jako, tak na stojan se zaměřte, na boční. To je asi nejistřic s tím motorka, co? Jo, jo. Štěrlic, tak co to je? Vážený komisařský, jsem divočák Lojza a dovolil jsem si přistavit motocykl k vaší kontrole. Vyber si, rádo se stalo. To to budu muset, no. Takže víš, že toho rumu teda? A my podívej, co vytváří. Čekou na chlapec. Hloky, marak. Takže nálepka. Kde máš tady? Není tady. Skrytou. Tak to je málo jízdit, ale já... Neměl ani loni. Má? Má? Určitě má. Má to má? Má to někde z boku, že jo? Že jo, že má. Ale... Pojď za, pojď. Pojď. Aha, to. Je tam. Víš? Ty máš pohodu. Má. Má. No, má. Tak. Je cítit to. Nášita, nášivka je a pozor. Aby byl vidět. Podívej, jako to je prostě bez toho. Hele, hele, než hodně, jako by se Je dobrý. Ne, to už jsem zase volat tady.